Srdečně vás, bratři a sestry, přátelé, děti, mládeži, vítám v Domě Božím. Už to tu v modlitbě mnohokrát zaznělo, že jsme tady proto, abychom slyšeli Boží slovo, aby k nám Pán Bůh promluvil. A buďte si jistí, že stejně tak jsem se modlil i já, ať už doma, anebo i teď na začátku. Strašně nerad bych překážel tady tomu setkání nás lidí s Pánem Bohem. Věříte tomu, že se takhle můžeme setkávat a že opravdu to shromáždění je takovým setkáním s Bohem? To není jenom jako. A tak bych rád, abychom prostě na všechny ty vlivy, co by nás mohly rušit, zapomněli, jak si to v té svojí mysli urovnali. Když vás bude rušit pohled na kazatelnu, klidně zavřete oči, já vás nebudu podezírat z toho, že spíte, ale prostě přemýšlejte o tom, vlastně o čem budem přemýšlet. A to dnešní téma, chtěl bych s váma přemýšlet o Božích zaslíbeních. Možná, že se také těšíte vždycky na nový rok si vytáhnout nějaké zaslíbení. Nedávno jsme dostali od jedněch lidí takové na kroužku, na klíčence, navěšené takové kartičky a na každé kartičce jedno zaslíbení. To je nádhera, když jako si člověk může připomínat nádherné texty z Božího slova, připomínat si Boží zaslíbení. A těch je v Biblii strašná spousta. Máte také v oblíbě Boží zaslíbení? Ano? Ano nebo ne? Teď můžete klidně sedat najevo, že tady sedíte. Ano, takže ano, máte rádi Boží zaslíbení. Je nějaké speciální Boží zaslíbení, které zvlášť vám uvízlo v povědomí, v srdíčku a je vám takovou posilou, nebo bylo vám posilou, do dneška na to vzpomínáte, čím pro vás to slovo bylo, nějaký ten verš. Nemusíte mi ho říkat, jenom jestli takový text máte. Ano? Takže výborně. A byl by i nějaký takový odvážník, kdo by řekl, třeba i odcitoval nějakou, aspoň část verše, který ho v životě povzbudil. A to už chci moc? Prosím. Jan 14:1 až 3. Ano, nerumotíš se srdce vaše. Věříte v Boha? I ve mně věřte. V domě otce mého příbytkové mnozí jsou. Byť nebylo tak, pověděl bych vám. Jdu, abych vám připravil místo, a když odejdu a připravím vám místo, zase přijdu a poberu vás k sobě samému, abyste i vy byli, kde jsem já. To je nádherné zaslíbení. Moc děkuju. Kdybyste chtěli říct ještě nějaké další zaslíbení, klidně se na vás nebudu zlobit, já se budu snažit mít odpoledne, dnes dopoledne kratší kázání, než bývají přednášky, tak jenom připomeňte si Boží zaslíbení. A to, kam mířím, abyste věděli, myslíte, že jsou v Biblii také i zaslíbení, která zvlášť patří pro lid Boží v době konce? Víte, já jsem takový, myslím si, že jsem adventista, no věřím, že žijeme v době konce, že Pán Ježíš přijde velmi brzy. A myslíte, že i pro tuto dobu existuje nějaké zaslíbení, které nám Pán Bůh poslal? Jan 14:1 až 3. Pasuje, ano. Ještě vás něco napadá? Nějaké zvláštní zaslíbení pro dobu konce? Tak. Z Božích zaslíbení vlastně já si myslím, že žijeme. To je jak někdo to přirovnal k listí ze stromu života. To je něco, co člověka vždycky vzpruží. Můžete si nejdřív najít v knize 1. Samuelova 3. kapitola, verš 19 a 20. Můžete si najít
první Samuelova 3. kapitola. Potom se podíváme a zalistujeme v Novém zákoně. Asi budeme hledat víc, nebo častěji a víc textů, tak se na to připravte. A kdyby se vám zachtělo si udělat nějakou poznámku, zaznamenat si verš, kterému se třeba nebudeme věnovat až detailně, tak si to můžete potom promyslet ještě doma. Takže 1. Samuelova, kapitola 3., verš 19 a 20. A tady je napsáno toto. Tak Samuel vyrůstal a Hospodin byl s ním. Nedopustil, aby některé z jeho slov padlo na zem. A celý Izrael od Danu až k Beršébě poznal, že Samuel má od Hospodina prorocké pověření. Víte, co mě tady zaujalo a vás asi taky? Tady je napsáno, že žádné z těch slov Samuelových nepadlo na zem. Co to znamená, jak si to představujete? Že nepadlo na zem. Nebylo zbytečné, všechno byla pravda. Když to prostě Samuel pověděl, tak se to stalo. Tak to byla pravda. A oni, ti lidé, poznali, skutečně Samuel je boží člověk. Myslíte, že totéž se dá vztáhnout na boží zaslíbení obsažené v téhleté knize? Myslíte, že se opravdu všecká zaslíbení můžou naplnit? A nebo existují zaslíbení, která, no, tak on to sice Pán Bůh pověděl, ale to už asi ne. Jaké máte povědomí věci? No, já vám řeknu takhle svoje mínění, že jestliže něco takového se dalo říct o Samuelovi, že jeho slovo nepadlo na zem, nic nebylo zbytečné, tak to by byla jeho ostuda, abychom se domnívali, že vlastně Pán Bůh mluvil třeba jenom tak do větru. Nikoliv. Všecká zaslíbení jsou pravá a naplní se. Samozřejmě, že všecká boží zaslíbení se nedávají k dispozici bez podmínek. Ano, naplnění těch božích zaslíbení mělo i svoje podmínky a tak se stalo, že některá zaslíbení, teď vás napadne třeba i to, co Pán Bůh slíbil starému Izraeli, tak se jednoduše nenaplnilo. Ale co byste mi řekli dál? Nenaplnilo. Takže Pán Bůh se zmírl? Ne. To se naplní. To, co se nenaplnilo tehdy ve starém zákoně a mohlo se naplnit, tak to se naplní v novém zákoně. A nebo se naplní v Novém Jeruzalémě. Pán Bůh měl zvláštní plány s Jeruzalémem, s Izraelem. Ale boží záměry se v mnoha směrech nenaplnily. Ale boží zaslíbení a boží plány zůstávají stejné. Takže nic z toho, co je v Biblii napsáno, nepadlo na zem. Všechno platí k tomu, co tam čteme i o době konce, a zaslíbení, které se vztahují na lid Boží, který bude očekávat příchod Pána Ježíše Krista, tak to můžeme vztáhnout směle také i na každého z nás. No a teď bych vám teda prozradil, kam mířím a jaké zaslíbení považuju za to nejdůležitější pro lid Boží v době konce. A to je zaslíbení Ducha Svatého. Víte, spousta lidí, jak tak hovořím třeba s bratřími a sestrami, se děsí toho, co přijde a říkají, jejda, mane, až Pán Ježíš ukončí vlastně svoji přímluvu a lid Boží tady zůstane sám, jejda, mane, bez přímluvce, to je s náma, amen. Ale to je naprosto mylné pochopení věcí, protože Pán Bůh nikdy neřekl, že až bude nejhůř, tak vy, lidé můj, zůstanete tady sami. Nikoliv. Boží slovo nám ba naopak říká, že Pán Bůh daruje svého ducha
v plné míře. To bych mohl vzpomenout Joele proroka. Dřív, než přijde ten veliký den. Ano? Hrozný. Až přijde opravdu den božích soudů. Dřív, než přijdou rány. Tak je tam zaslíbeno, že vaše dcery budou synové prorokovat, starci budou mívat sny. Pán Bůh vyleje svého ducha v plné míře. A tak jestliže to slovo nemá padnout na zem, a když to Pán Bůh pověděl, tak se to musí stát. Takže děvčata, kluci, ano, to platí pro nás. Pán Bůh nám chce dát, slíbil nám dát dar Ducha Svatého. Víte, že máme v Božím slově také i místa, která nám naznačují, že ti lidé v době konce možná, že o ten dar Ducha Svatého tolik asi nebudou stát, anebo že ho tak docela neocení. Jestli pak si vzpomínáte na Matoušovu 25. kapitolu, na to podobenství o 10 panách nebo družičkách, jak chcete. Ano. A o těch 5 je napsáno, že byly bláznivé. Bláznivé. Až se mi to nezdá zdvořilé, bláznivé, protože to je termín, který použijeme pro určitou specifickou třídu lidí, nebo třeba nemocných a podobně. Bláznivé pany, protože oni si totiž mysleli, že už mají dost, že zakusili přece dar Ducha Svatého, jak v jejich životě působí. Ale možná jim uniklo, že potřebují plnost daru Ducha Svatého. A možná, že to je také i případ každého z nás. Já nevím. Došlo vám někdy, že to, co potřebujeme, je nemít jenom zkušenost s působením Ducha Svatého. Řekněte mi, kdo z vás má zkušenost s působením Ducha Svatého? Na sebe, na svoji srdce. Je to tak? No, to byste tu nebyli. Ano. A řekněte mi, jak na vás Duch Svatý působí, když máte s ním zkušenost? Co nám říká o působení Ducha Svatého Boží slovo? Pán Ježíš říká, já vám pošlu utěšitele a on vás bude učit, napomínat, vést. Ano. Pavel říká, nezarmucujte Ducha Svatého, když na vás působí. Ano. Pán Bůh zaslibuje, že dá Ducha Svatého těm, kteří se ho bojí, nebo ti, kteří jsou poslušní jeho. To jsou termíny, které z Nového zákona znáte. No ale tak přemýšlím o tom, jako jak moc hrozí i to, že bychom si řekli lidičky, ano, Pane Bože, já jsem ti vděčný, ty mi v životě žehnáš, já mám v mnoha směrech prospěch, vidím, že opravdu, víte, s kolika lidem už jsem v tomto směru mluvil, když vzpomínám na jednoho bratra, postavil 3 baráky, rozumíte? No, jsou jiní, kteří postavili třeba víc, jo? A on jako říká, co všechno stihnul, co udělal, jak mu Pán Bůh žehnal, jak byl jo, zdravý a co se mu všechno povedlo a podobně. No dobře, tak fajn. Určitě všechno, co vyprodukujeme, ať už třeba, já nevím, v těch domech, anebo čeho dosáhneme v oblasti služby, vzdělání, v čemkoliv, v tom má ve všem prsty Pán Bůh, to je jasné. Ano. Ale moje otázka zní, jako, a co ta plnost Ducha Svatého? Apoštol Pavel říká, neopíjejte se vínem, to je prostopášnost, ale naplněni buďte Duchem Svatým. To je ta plnost Ducha Svatého, to je něco takového zvláštního, čeho bychom si měli všimnout. Dokonce o Duchu Svatém máme, rád bych přece jenom některé verše spolu s vámi přečetl. Najděte si, co je napsáno v Evangeliu Lukášově, 1. kapitole, verš 15. Lukáš 1, 15, ano. Lukáš 1, 15. A tady je napsáno toto. Je to proroctví vlastně na Jana Křtitele. A je tu napsáno, bude veliký před Pánem,
víno a opojný nápoj nebude pít, už od mateřského klína bude naplněn Duchem svatým. Podívejte se, Jan Křtitel byl naplněný Duchem svatým od malička. Takže to neznamená, že to je jenom pro vousaté strýčky a pro letité babičky. Nikoliv. To je pro děti, pro každého. Každý z nás může být naplněný Duchem svatým. O Janu Křtiteli, jestli pak se to naplnilo v případě Jana Křtitele. A podívejte, o něm je také napsáno, že vlastně nepil ani opojný nápoj a podobně. Já bych chtěl říct, jestli jsou tady mezi náma přátelé, kteří si říkají, proč adventisté nepijí alkohol, tak vám řeknu, že důvod je právě v tomto. Protože vnímáme, že lid Boží v době konce je vlastně takovým Janem Křtitelem nebo Eliášem, chcete-li, ze Starého zákona z Malachiáše. Má stejné poslání, má připravit cestu pro příchod krále králů. Má zvláštní a důležitý úkol. Takže argumenty, že tam se pilo víno nebo tam a v Novém zákoně přece vína skromně užívej pro svůj nemocný žaludek a časté své nemoci, to bychom mohli spousta. Samozřejmě, že se v Biblii píše o tom, že se alkohol pil, i když třeba to nebyl takový alkohol, že on měl takové grády jako dneska, přidával se cukr a další věci, ale to je vedlejší věc. Jenom mě tady zaujalo tato věc, že pro Jana Křtitele byl na světě tak důležitý úkol, že byl rozhodnutý a rozhodl se, rodiče ho tak zasvětili, aby prostě na ten úkol byl připravený a naplnil ho. A nesmíte se na mě zlobit, ale opravdu já v tom vidím nádherný obraz i nás adventistů. Možná, že i tenkrát v té době musel připadat trošku divně. Vůbec každý nazarejský, že jo, nestříhá se, jo, teď jeho jídelníček je jakýsi takový divný, teď všecko nepije. No nevidíte se v tom náhodou taky? Ano. My jsme také svým způsobem divní, jo, v tomhletom směru, že hovoříme o těch, říkáme tomu zdravotní zásady. Jo, ono je to, i pro zdraví je to dobré, když člověk něco nejí a nejí tak moc a podobně. To je dobré i pro zdraví, ale to jádro věci je ještě někde jinde. A to je vlastně ve vědomí, že máme před sebou velký úkol a chceme vlastně poslechnout Pána Boha. Když si to tak Pán Bůh přeje, tak to tak udělám. Kdybyste se mě ptali na nějaké takové detaily z oblasti zdravovědy, tak vám budu odpovídat asi takhle. Opravdu si nepřipadám jako doktor, že bych všechno věděl, na každou vaši otázku uměl odpovědět, ale mnohokrát jsem si vystačil tím, ale vlastně, když si to tak Pán Bůh přeje, udělám špatně, když tak budu jednat. No, tak to jenom tak na okraj. Ta plnost Ducha svatého souvisela i s tím, jak člověk funguje. Aspoň u Jana Křtitele je to zřejmé. Potom dál u Lukáše ve 4. kapitole je něco podobného napsáno o Pánu Ježíši. Podívejte se. Lukáš 4, verš 1. Lukáš 4, 1. A tam je napsáno, že Pán Ježíš, podívejte, plný Ducha svatého. Vrátil se Ježíš od Jordánu, duch ho vodil po poušti, a verš druhý říká 40 dní a ďábel ho pokoušel a v těch dnech nic nejedl a tak dál. To, dál ten text znáte, máte ho v povědomí. To, co je tady, co chci potrhnout v tomto kontextu, jak hovoříme a přemýšlíme, že Pán Ježíš Kristus byl plný Ducha svatého. Jaký to mělo dopad v jeho životě? No, když přišel ďábel se svým pokušením, tak byl bez zubí. Vidíte? Vymyslel podle asi jeho uvážení to nejrafinovanější, čím by Pána Ježíše Krista mohl dostat a nedostal. Pán Ježíš Kristus byl naplněný Duchem svatým.
Nechcete to náhodou také aplikovat? Plnost Ducha Svatého. Myslíte, že se to i nějakým způsobem promítne třeba i v tom, jak člověk funguje, jak odolává pokušení, jaký je? Ano nebo ne? Nechám to na vás, ale já v tom vidím jako silné vazby. Ano, Pán Ježíš naplněný Duchem Svatým. A pak je tam napsáno, že ďábel od něho odešel, protože... Ale to též Boží slovo slibuje i lidu Božímu. Apoštol Petr říká, vzepřete se ďáblu a uteče od vás. Ano, ale tam není napsáno jenom vzepřete se ďáblu. Co je tam napsáno nejdřív? Prosím? Poddejte se Bohu. Ano, odevzdej se, dej se do rukou Duchu Svatému, nechej se Duchem Svatým prostoupit, dovol mu, ať vstoupí do tvého života. To je ono. Pán Ježíš Kristus v Janově evangeliu v 15. kapitole mluví jinými slovy úplně o stejným, když mluví o tom, já ve vás a vy ve mně. Vy nemůžete nést žádné ovoce, nezůstanete-li ve mně. To je ono. Umíte si představit, jaké by to bylo, když jsem tady zavadil o ten Izrael, že prostě se mnoho zaslíbení nenaplnilo a Pán Bůh jim chtěl mnoho, mnoho požehnat. O co se vlastně okrádáme i my, když vlastně neprosíme o plnost? Když se spokojíme jenom s tím, že jsme cítili, vnímali, jo, máme zkušenost s působením Ducha Svatého, pravda, že? Zažil jsem to. Ale Pán Bůh má pro nás mnohem víc. A když jako v pozadí nechte si před sebou namalovaný ten obraz těch 10 panen, ano, tak víte, jak se to stalo osudným, že neměli ty některé dostatek, nebyly naplněné Duchem Svatým. A tam je ten symbol těch nádobek, vidíte. Skutkové 7. kapitola, verš 55. Najděte si Skutkové apoštolů 7. kapitola, verš 55. Co pak tam máme napsáno? Je tam také něco o Duchu Svatém? Skutky 7, verš 55. A tu je napsáno, ale on, plný Ducha Svatého, pohleděl k nebi a uzřel Boží slávu i Ježíše, jak stojí po pravici Boží. A řekl, hle, vidím nebesa otevřená a syna člověka, stojícího po pravici Boží. O kom je tady řeč? Ano, je to tak, je to o Štěpánovi. Štěpán, plný Ducha Svatého. Co si z tohoto příběhu můžeme vzít? Plný Ducha Svatého vlastně dívá se, jak tam ti jeho staří známí berou kameny, ale on má před sebou jinou vizi. To je všechno jako v mlze, protože on se dívá vzhůru a vidí Syna Božího. Plnost Ducha Svatého potřebujeme. A když jsme třeba i v těch přednáškách minule zavadili o době zkoušek a podobně, není třeba se chvět, děsit a bát. Ne. Protože to tajemství nespočívá nikde jinde, té přípravě vlastně na to, co přijde, než v té plnosti Ducha Svatého. Pán Bůh přece slibuje, když půjdete jí údolím stínu smrti. Víte, jak se modlil David v tom 23. žalmu. Tak to je. Ano, Pán Bůh je s námi. Nemusíme mít úzkosti. Nebuďte naplněni úzkosti a strachem z toho, co přijde. A naopak, buďte naplněni Duchem Svatým. Otevřte svoje srdce pro něho. Římanům 8.14, co tam je napsáno? Kteří školy Duchem Božím vedení bývají, ti jsou synové Boží. Podívejte, Pán Bůh nás chce vést v životě. Já vím, že my jako lidičkové si neradi necháme do věcí mluvit. Nejlíp to vidím v té poslední době. Máme nejmladší
No, už vlastně není nejmladší, už máme ještě mladšího vnoučka. Ano, ale ten druhý nejmladší má 2 a něco 2,5 roku a nemáte zdání, jak takový človíček si rád prosadí to svoje. Jak si zkouší, co všechno můžu a jestli ten tatínek a maminka povolí, jestli myslí vážně to, co říkají, anebo ne. Vykolikovat si ten svůj pozemek, tady vládnu já. Že? Ano, to je ta naše lidská povaha. My nemáme rádi, když nám někdo mluví do života. Ale Boží slovo nám říká, že nás chce Pán Bůh vést. Podívejte se. Ano, Pán Ježíš Kristus říká, abychom zapřeli sami sebe, ano, a následovali jeho. Zapřít sám sebe. Ano, já bych dělal něco jiného. Já bych se věnoval úplně jiné věci. Já bych to udělal jinak. Já bych si chtěl zařídit svůj život po svým. Teď přece to není špatně, to není hřích. Ale třeba má Pán Bůh úplně jiný plán. A Petrovi Pán Ježíš Kristus řekl, ano, když jsi byl mladý, tak si chodil, kam si chtěl. Ale až se zestaráš, tak jiný tě přepáše a půjdeš, kam bys nechtěl. A chtěli byste být v kůži toho Petra, kterému Pán Ježíš Kristus říká, Petře, a co říkáš, chceš se nechat vést? A Petr to vzal. A i my se nemusíme brát a bránit tomu Božímu vedení. Ano. Protože Pán Bůh nás má rád, Pán Bůh má zájem na tom, abychom se jim nechali vést, protože s ním opravdu nezabloudíme. Někde jsem četl, už nevím, kde to píše, sestra Vajtová, že vlastně, když bychom byli na konci své cesty, nebo jednou v nebi, a když se budeme dívat nazpátek, ano, na konci té cesty si uvědomíme, že to bylo to nejlepší, ta nejlepší cesta, kterou nás Pán Bůh vůbec mohl vést. Ano, my si dneska říkáme, lidičky, poměřuju se s tím, anebo s tím jiným a podobně a říkám se, jemu Pán Bůh tak žehná, jemu se dějí ty a ty věci, on má úspěch a co já a tak dál. Jako, ale nechat se vést, to je to, k čemu nás povzbuzuje Boží slovo. Pane, co chceš, abych činil? Se zeptal apoštol Pavel, když se s Pánem Ježíšem Kristem setkal. Co chceš, Pane, abych činil? Víte, jak si pokazil život ten apoštol Pavel, jakou měl perspektivu a potom nakonec jako apoštol se tam smíká po celém světě, nechá se kamenovat, tlouct. Jakou perspektivu měl tenhle ten člověk? Nezmíril se. On se nechal vést. A Pán Ježíš Kristus o něm řekl, on je má nádoba vyvolená, ano, a on to moje jméno ponese a ponese ho až do Říma. Ano. Neboj se, Pavle, ano, před císařem budeš stát. Pán Bůh měl s ním plány. Víte, že i Pán Bůh může mít plány, jak tady všichni sedíme. Se mnou, s tebou, děvčata a kluci. Je to tak? Máte tu odvahu říct, Pane Bože, tak řekni mi, co ode mě očekáváš a co můžu udělat? Já bych chtěl jít s vědomím, že nejdu tvrdohlavě jenom za svými věcmi. Já chci, ať ten můj život má smysl, ať přinese požehnání pro druhé. A věřte mi, že Pán Bůh vaše modlitby bude slyšet. Ano, to vám říkám ze své osobní zkušenosti. Nemusíte mít žádnou představu o tom, co vás čeká. Ne, jenom si uvědomit realitu věci, o čem je život, k čemu to všechno je bez Pána Boha a říct si, Pane Bože, ale já vlastně nechci nic jiného, než to, co chceš ty. Buď tak hodný a veď mě. Já si nejsem schopen naplánovat svůj život tak, abych s ním na konci byl spokojený. Veď mě. Něco takového vám vřele doporučuji. A aby nás Pán Bůh mohl vést,
a vedl nás neustále. Proto tady máme výrok apoštola Pavla v epištole Efeským, 4. kapitole, verš 30. Můžete si najít. Efeským 4.30. A tam je napsáno, a nezarmucujte Ducha Svatého Božího. A jak je to dál? Kterýmž znamenání jste ke dni vykoupení. Jakou roli má Duch Svatý podle tady toho výroku apoštola Pavla? Potřebujeme Ducha Svatého v plnosti? Potřebujeme být jim zapečetěni? Víte, co mluví Boží slovo o zapečetění? Studujeme knihu Zjevení, jenom jsem tak se zmínil o tom, že něco takového je napsáno v 7. kapitole. A nebo také, když večer nebo odpoledne budete chtít strávit dobře čas, najděte si Ezechiele 9. kapitolu. Ve Zjevení 7 se jenom obsahově odvolává pisatel na Ezechiele 9. kapitolu. Tam je také napsáno, že Pán Bůh poslal toho svého posla, aby zapečetil ty, kteří bydlí v Jeruzalémě. Ano. Přečtěte si to, přemýšlejte o tom. A Pán Bůh tam říká, zapečeť tam všechny ty, kteří pláčí a naříkají nad tím, nad všemi těmi nepravostmi, co se děje vlastně v tomto městě a v Izraeli. Ano, žijeme v době, kdy také i v dnešní církvi se ledat, co děje. Ten řekne tohle, ten se zachová tak. Je to složité. Nemůžete se podívat a říct, tak já budu následovníkem tady toho strýčka nebo tam té tety. To prostě nejde. To, co potřebujeme, je být vedení Božím duchem. A Duch Svatý, řekněte mi, kdo je autorem této knihy? Všeliké písmo od Boha je vdechnuté. Duchem svatým, puzení by vše, mluvili svatí boží lidé. Tam nejsou názory toho nebo onoho pisatele. Nikoliv. Duch svatý, Pán Bůh nás chce vést. Pán Bůh chce zapečetit naše povahy. Chce, abychom se Pánu Bohu a pod jeho vedení plně odevzdali. Tak vlastně to je ta hlavní myšlenka, ze kterou jsem se chtěl s vámi rozdělit. Bratři a sestry, měli bychom zvlášť prosit o dar Ducha Svatého. Zase, pokud čtu prorocké kapitoly, i vlastně to zapečetění se týká vyloženě doby konce. Jistě, apoštol Pavel mluví o tom, že jsme znamenáni Duchem Svatým ke dni vykoupení. Když se Pánu Bohu odevzdáme, Duch Svatý na nás působí neustále, bezpečně, je to tak. Ale to poslední razítko v době, kdy bude svět opravdu rozdělený na ty, kteří jsou připraveni pro vstup do Božího království a ti, co tady zůstanou, Pán Bůh chce označit to svojí pečetí, pečetí Ducha Svatého. A o to máme prosit. Máme prosit, aby nás Pán Bůh nejenom vedl, ale aby také zapečetil naše povahy. Já vám řeknu, já jsem rád, že ještě vlastně žijeme v době, kdy vůbec o těchto věcech můžeme přemýšlet. Protože vnímám to jako dar od Pána Boha a dar z Boží milosti. Ano, ale jednou to tak bude. Jednou přijdou složitější etapy života a vlastně nikdo neobstojí jinak, než naplněný darem Ducha Svatého. No a možná to, co bych rád vzpomenul na závěr dnešního zamýšlení. Zase několik myšlenek ještě z knihy Joele, kde je tam napsáno, navraťte se ke mně celým srdcem, v postu, v pláči, v nářku, roztrhněte svá srdce, ne roucha. Navraťte se k Hospodinu svému Bohu, neboť je milostivý,
plný slitování, zhovívavý, nejvýš milosrdný, jímá ho lítost nad každým zlem. A pak je tam verš 28. A stane se potom, že vylejí svého ducha na každé tělo. Synové vaše, dcery vaše, starci, otroci, otrokyně a tak dál. To má svůj postup. Ano? Dar Ducha Svatého přichází jako dar, který přichází poté, co se lidé opravdu otevřeli hlasu Ducha Svatého, co s pokáním přicházejí k Pánu Bohu, co prosí, aby je Pán Bůh změnil, protože já na to nemám. Bože, ty to můžeš udělat. Ale tak to jsou skutečnosti, o kterých přemýšlím i v této době. A úplně nakonec bych se s vámi chtěl rozdělit o jednu myšlenku. Já jsem si tu knihu nevzal s sebou, ale řeknu vám aspoň něco o knize, kterou považuji za velmi důležitou a měla by být součástí povinné četby každého adventisty. A to je knížka, kterou dneska žel tak honem nenajdete. Ano, aspoň se s tím nesetkám. Jsou to kdysi na cyklostylu rozmnožované knihy a myslím na knihu Zkušenosti a vidění. Kdo z vás ji kdy četl? Zvedněte ruku. Ano, takže ta starší generace, ano. A řeknu vám jedno z těch vidění tam popsaných. Vztahuje se k tomu, co jsem právě líčil a s čím jsem se chtěl podělit. Mluví tam v té pasáži o tom, že sestra Whiteová viděla Pána Boha sedícího na trůnu a lidi, kteří prosí o dar Božího ducha. A pak je tam také řeč o Pánu Ježíši Kristu, tam byl spolu s Otcem a pak je tam také napsáno, že odsud odešli a šli do svatyně svatých a lidé, kteří byli bedlivě zaměřeni na toho Pána Boha, jej následovali do svatyně, tedy svatyně svatých. Ano. Ale byla tam další skupina lidí, kteří také prosili o dar Ducha Svatého, ale ve svých prosbách byli takoví nedbalí, nepozorní a nedůslední. To jsou asi ty termíny, které tam jsou. A když Pán Ježíš Kristus a Otec odešli, tak se na ten trůn posadil někdo jiný, ďábel. A prosili zase, dej nám svého ducha. A ten dotyčný, kdo seděl na tom trůně, tak na ně dechl svého ducha a v tom duchu byl hodně moci, ano, a že mohli dělat divy a zázraky, ale to, co tam nebyla Boží povaha, nebyla tam láska. Když si něco takového přečtete, tak si řeknete, lidičky, jak tomu mám rozumět, přece na Božím trůně se nemůže posadit Satan, to je první věc. Ano. A když Pán Ježíš Kristus odešel z jednoho místa na druhé, no. Ale když o tom přemýšlíte trošičku déle, zjistíte, že různé věci čtete u proroků ve Starém zákoně i v knize Zjevení Jana, které si také neumíte naprosto konkrétně představit. A také na druhé straně v Božím slově máme jasně napsáno, že v nebi je svatyně, že tam je svatyně svatých a podobně. Jo, umím si ty věci představit asi tak. V Božím slově je také, nikoliv, to je v obsah písně, napadá text písně, tu předsíně pouze o jak bude tam. Vzpomínáte si na tu písničku? To je z našeho asi starého ještě sionského písně, starého sionského zpěvníku. No, vnímám to vidění jako určitou symboliku,
která nám má něco říct a nikoliv, abych tam dosazoval, odkud kam se kdo stěhoval. Ano, tam se jedná o ten princip. A princip je v tom, že někdo prosil Pána Boha, vytrvali houževnatě a dostali to, co potřebovali. A byli tam jiní, kteří neprosili houževnatě a spokojili se s tím, co je. A vůbec nepostřehli něco nesmírně důležitého, co se jim stalo osudným. Hodně mi to připomíná těch 5 nemoudrých panen, protože mně také nepřipadají, že to byli nějací zločinci, lumpové, kdo ví, jaký hříšníci, nebo... Vždyť to byla vlastně církev, to byli lidé, kteří čekali příchod ženicha. Takže tam musí být něco víc, ale já to nechám na domýšlení vám všem. Ano. Jenom mi to říká, že o dar Ducha Svatého potřebujeme velmi prosit. Že se jim potřebujeme nechat naplnit. Že nás Pán Bůh chce vést. Že Duchem Svatým Pán Bůh chce zapečetit naše povahy. Když to spojím s myšlenkou, kterou jsme studovali tento týden a měli jsme to v úkolech, ano, že to je Duch Svatý, který chce způsobit v nás, abychom se Pánu Bohu podobali. Když je Pán Bůh svatý, on chce, abychom mu byli podobní a byli svatí. V epištole Židům jsme četli, že vlastně pokoje následujte a svatosti bez níž žádný neuzří Pána. Ať už tomu rozumíme jakkoliv, tak znovu mi to potvrzuje jedno, že nesmírně potřebuji vedení Duchem Božím. Abych něco nezanedbal, nezaspal, abych nebyl příliš rozevlátý, nepozorný, myslel si, že mám spasení v kapse a že je všechno OK a zatím se mohu mýlit. A to bych nechtěl. Jestli Pán Bůh slíbil plnost daru Ducha Svatého, tak bychom měli o ně prosit. Nevím, co vy tomu povíte, ale já v daru Ducha Svatého vidím to nejdůležitější zaslíbení pro lid Boží v době konce. Dneska si možná lidé váží zdraví a prospěchu a že nám Pán Bůh pomohl třeba nevím, při studiu mládeži anebo v tom nebo onom, když se nám daří. Pane Bože, děkuji ti za to požehnání. Ano, Pán Bůh nám žehná, je to tak. Ale to nejdůležitější vlastně je v tom daru Ducha Svatého, protože to je otázka života a života věčného, v který věříme, že nám ho Pán Ježíš Kristus svou smrtí umožnil, otevřel nám brány a vlastně je to Duch Svatý, který chce to Kristovo dílo v nás zapečetit a dokončit. Kdyby stačila jenom Golgata a nebylo potřeba Ducha Svatého, tak mohl Pán Ježíš Kristus ukončit dějiny světa už tenkrát. Protože když řekl dokonáno jest a je dokonáno všechno, tak už já nevím, na co tady čekáme ještě dalších 2000 let. Ale to je údobí Ducha Svatého. Pán Bůh pracuje s každým jednotlivě. Pán Bůh nám dává prostor, čas milosti, abychom se nechali Duchem Svatým prostoupit, naplnit, vychovat, připravit pro nebe, pro život z nebešťany. To tak je. Přejete si to taky, bratři a sestry? Chcete se víc podobat Pánu Ježíši? Chcete, aby vás Duch Svatý naplnil a vás v životě vedl? Víte, v tom je jediné naše bezpečí. V tom je také i naše ochrana proti pokušení a proti zlému, které expanduje v dnešní době. Je mě líto mladých lidí, já jsem rád, že jsem staroch už, protože to, čím prochází, vůbec jim nezávidím, ani jejich mládí a jejich schopnosti, jejich vzlety. Ale to, co potřebujete, mládeži, opravdu, to, co i my staří, nechat se vést, být naplněn Duchem Svatým, protože v tom je ta jediná síla, která může odolat silám zla. Není vaše bojování proti tělu a krvi. S nějakým chasníkem byste se kluci možná vypořádali. Ale na toho zlého nemáme. Ten, kdo ale má, kdo je dostatečně silný
a před kterým utíká satanův zástup. O tom také mluví sestra Whiteová, že když se člověk to chudé, slabé dítě obrátí k Pánu Bohu v prosbě, že se třese celý satanův zástup. Nemusíme se bát, že on je v přesile a že nás to zlé musí převálcovat. Není to pravda. Můžeme se plně spolehnout na Pána Boha. A Duch Svatý v našem životě udělá to, co nemůžeme, na co nemáme a nikdy mít nebudeme, když bychom chtěli jít v životě po svém. Moc vám přeji, bratři a sestry, i sobě, aby nás Pán Bůh nikdy neopustil. A Pán Bůh nás neopustí. Duch Svatý je nám daný v plné míře a jenom by to byla naše volba, kdybychom si řekli, Pane Bože, jo, ty bys chtěl tohle, ale já si udělám nějak jinak. Buďme citliví na vedení Duchem Svatým a poslouchejme ho. Nechejme se jim přetvořit. To přeji vám i sobě v plné míře. Amen.